Čauky mňouky na zelené lidi, vítám vás opět u 25. výročí na herní sérii Resident Evil. A ještě předtím, než zmášnu takzvaně kouzelné tlačítko X a vrátíme se do roku 2001, nebo nějak tak, teď se nejsem úplně přesně jistá, ale už to vidíte, jak to tady máme pěkně nastylovan do stylu PlayStation 2. A říkám, začneme nejdřív s tím dějem, ať to tady aspoň nějak krapítek máme nasměný. Víme, jak to dopadlo s Jill a s Carlosem, zase město Raccoon City vyletěl do povětří a nejspíše zachránil Barry, sice pořád nevíme přesně, kdo je zachránil, ale hlavně je to, že odsaď vůbec mizeli. Celý tuto dobrodružství v kout Veronika přebírá tentokrát Claire, ségra Chrise Redfielda. A jak víme, ona prostě po něm pátrala, ale za celou dobu se jeho nepodařilo najít. A pak teda ojíždí nějak asi do té Francie, co nějak tak si pamatuju. Je tam něco s nějakým kapským městem, ale jde o to, že prostě napadne pár těch policajtů a tak je teda ve vězení někde na tom ostrově nějakým. A tím pádem ale na ostrov jsou zase nějak vypuštěny ty armády těch zombíků, co mají nejspíš nějak na svědomí Ashfordovi, hlavně Alfred Ashford, který nevím, jak to tam přesně je, má nejspíš asi rozvojenou osobnost, nebo říkám, bo je to tam dost zamotaný. A taky nejsme s Jill jediný, teda s Claire, ježišmarja, od Jill tady už vůbec nejde. Kdo je tam uvězněný? Sakra, jak on se jmenuje. Kurňa fix. Prostě tam je ještě nějaký mladík uvězněný, nebudeme řešit teď jméno, to pak zjistíme později. No, naštěstí Claire se taky podaří nějak vyslat zprávu, takže už on ví Leon a zase se tam celý zamotá samý intriky a zmatky. A hlavně zase opět půjde o nějaký panství, kolem kterého se to vlastně taky točí v tuto díle. Takže Ashfordovi hlavní ten mizerný rod, co to tam má plánu celý tuto nějak zosnovat. A evidentně jsme nejspíš od Umbrelly, podle nich. Já říkám, to zjistíme, nejasnosti pak budou už jasný, jenom abych to nějak nastínil. A teď už zhůru do éry PlayStation 2. Jo, konečně. Je to tady, říkám, než jsem se otočila, tak už to je tady. Hele, PlayStation 2, to je prostě cool total, ale total. Je počkat, já to měla potichu, ty to vidím, ty to budu zase mít nahlas, sakra, tak 15 by mohla stačit. No, spíš 14, ježišmarja. Jenom malý moment. Já se sem jenom na chvíli odskočím, tak abyste se nelekali, že to znamená. Chci hrát nebo co? No asi jenom radši tu 20. No dobrý. Jo a teď si to můžeme vyhnout na ten zvuk toho PlayStation 2. Ta nostalgie. Halo. Když jste nebyla na světě, proč používám nostalgii? To je naprosto cool celý, to by mohla dělat celý den. A 19, jo 21, tak jsem to říkal dobře. Jenom to potvrdili. Capcom, jak je to ještě posekaný prostě. Ty postranice, jak to má. Říkám, na člověka to přímo úplně dejká, taková ta atmosféra té éry PlayStation 2. Zase už mám něco krapet rozehraný. Nevím přesně, jestli na tuto newsru nebo ne. No tak 20 až 21. Tedy jako takhle. Původní verze byla na PlayStation 1 z roku 2000
A pak v roce 2021, kde už byl teda PlayStation 2, tak to nějak prostě upgradeovali, takže to má ten podtitul X vlastně. No, ale to je tak taková věc, aby bylo jasný, proč je to 2022, proč jako... Code Veronica. Ano, musím domlouvat já. Jo, já tomu domluvím, asi takhle. Teď se načítá, to je mi taky bohatý. Jo. Raccoon City bylo kompletně vymazáno, ten virus byl zase něco to. Jasně, kvůli korporace Umbrella. Jasně. Pokusím se vám to nějak přeložit. Claire Redfieldová, která přijela do Raccoon City, aby našla svého ztraceného bratra Chrise. Jo, a nováč, tak prostě policie jdeme z Kennedy, se jim podařilo uniknout z města. Jasně. To víme, že Leona byla uniknout z města. O 3 měsíce později. A to jsme právě v tom vězení, protože tam napadla, když ho hledala. Welcome to your new home. Her name is Claire Redfield. We caught her trespassing. Proč mi to ten pitový foták tak rozmlžil, co se děje? Infiltrated the complex looking for her lost brother, Chris Redfield, one of the surviving members of Harvey's famous Stars team. Kohal, co s tím je? A dobrý, konečně. A trvalo to jako dost dlouho na můj způsob. Tak tohle je vykradený, ale z Tomb Raider, Chronicles. Takhle podle mě závěr tam byl taky. Nebo z něčeho jiného, co už něco to bylo, Agra už něco o tom říkal, když jsem koukal na ten let's play nějak. Abych se to nějak natrénovala. A zase teď těžko říct, podle toho, co bylo dřív v tom roce 2000. Jestli Tomb Raider Chronicles nebo tu ten Resident Evil Code Veronica, to právě nevíme. No graficky to nevypadá úplně nejhůř, ale ty mechaniky, to bude za chvíli dílo. Jako nedivte se, kdybych se pohybovala nějak strkaně nebo prkeně, to není totiž moje vina, to je tím, že na to nejsem zvyklá pořádně na toto prkení otáčení. A ještě prostě, že dřív ty mechaniky byly zkrátka takový. Dřív se neměly ty pohybový senzory, co se přilípli hercům na tělo a už se vám prostě otáčeli normálně kolem svého sirepa, tady to byly ty stěkaný pohyby s rozkročenýma nohama. No nemusí být ty nohy nutně rozkročený jako v Tomb Raideru Angel of Darkness. A prostě se to otáčelo prkeně a ani to nevohnulo kolena pomálu. No taky ne. Takhle se prostě člověk normálně neotáčí. To uvidíte za chvíli, já si myslím, že už nějak tak víte. Jak se to otáčí ve starých hrách. Když jsme tady kdysi právě měli zrovna Tomb Raider Angel of Darkness. Ty kolikrát řekne slovo Tomb Raider, o které tady samozřejmě ovšem vůbec nejde. A tu ten začátek je jako tady fakt za všech rezidentů podle mě nejlepší. Říkám podle mě, to není zase nikdy napsan, že je to prostě nejlepší a blablabla to jen sto. Jo, americký věci potvrdili, nic to tady to jen sto není. A pak se jsou všichni mrtví, tak tě teda pustím. Šourej se leskvěj rychlejc.
Jasně, kdybych si vzala zapalač, mohla bych vidět ven. Ježiš, jak pa se to dělá? Ne, sakra fixy, tady budu přemýšlet nad tím zapalovačem. Už jsem zase zapomněla, jak se to dělá. Počkat. Ne. K čertu! Je. Počkat. Takže se musí nějak přijít přece, ne? Tak hej, přece tady... Dnesky jsem hned v první části. To jsem normálně fakt tušila, že s tímhle budou takové problémy. Ne, já nechci herní manuál. Počkat, možná by mi to mohlo pomoct, krapítek. Co mi to tady nepomohlo. Kurňa! Ale buďte v klidu, tohle není chyba hry, to je chyba ve mně, že to prostě nevím, jak to udělat. Ano, nejšilenější minihrad, co to bude? Jak si tady zaktivovat pitomej zapalovač? A co se stane, když zmašnu to? No ne. No. Už. Co? Chci dělat to tam kudovní? Je to mama equip, ale to jsem mačkala, nic to neudělalo. Já si to zmačnu a šoubnu doleva. Proč to nefunguje?
Ty, to pak bude úplně takový to sláva, Ježíši Maria. No tohle taky ne. Najednou to tu chvíli vám připadá, že máte na tom voleči hrozně málo tlačítek, tak prostě. Tady jako zkoušíte všechno možné, dělám to fakt prot. Tak, já nevím, já to nechci balit ještě. A zároveň to nechci mít takhle prostě prošustrovaný úplně, teda to jsem řekla blbý slovo. Prostě promarněný čas. Proč mi tam píše jenom lighter? To vidím, že je to zapalováč. Nebude počkat! Mám zapnutý mobil! Tak to takhle, že bychom zkusili požádat o radu. Jo. Přítel pořád požádám přítel na telefonu. Ne tak doslova jako, ale nějak tak. Je to hned na začátku, takže to nebude trvat moc dlouho. Tak od Veronika honem. Sám, že pokud zjistím, jaká kravina v tom zase byla. Jaká jednoduchá věc tam byla. Honem, by to má reklama. Nedá věc si dát to intro. Se budeme muset chvíli počkat, protože jak je to hned na začátku, tak se tam nejde někdy prostě pořádně trafita na mobilu kortne. To jsem byl zvlášť na mapu. Já měním. No dobrý, už jsem myslel, že teď nebudu vědět, jak se vys a ježišmarja. Nemačkej plotínku, tou vylezeš. Zdá se, že náš stroj času má nějaký jakýsi error. To jsem myslela, že nejhorší chvíle mého života už proběhla. Tak ne, právě probíhá. Halo, já tu nemám času na zbyt. A možná ještě míň, protože mi dochází baterka.
Sakra, jak to udělal tak jednoduše? Já se tady s tím pachtím takovou dobu a nic furt. No, říkám, ale to na tom mobil prostě tam nejde pořádně najet. No, tak ho budu koumat dál. Proč by to nešlo jenom jednoduše zmáčknout? Tak ne, to fakt musím ukončit a nějak na to musím přijít. Kde je hele? Hele! Ne, kurňa, už to tam mám. No sláva! Ty bogo, ty bogo! Jak je zajímavé, že jsem řekla, že to ukončím a najednou se nějak něco zmáčklo, ani jsem nevěděla jak. No ty vogo, teda. Jako, no jako, tomu nemůžu věřit. Co těch chvíli člověk zjišťuje, na co je fakt, na jakou kravinu je blbej. Ano, zase v tom byla taková kravina. Nevím, jak jsem to udělala, ale udělala jsem to a to je myslím hlavní. A je pokoj trápen, teda aspoň prozatím. No, ona stane úplně jiný trápen, palej ruce. Co hodně se o tom? Emenu, jestli přijdou nějaký speciální jednotky. No to je přijdou, to máš smůlu. Co to říkáš? Můžeš opustit komplex. Ale nemáš žádnou šanci si dostat z tohle ostrova. A co ty ho dáš dělat? O mě se neboj. A víc už nic? No to je dobře. Ježišmarja, a ty to choze, no to bude taky paráda. Ježiš, čím se to sbírá? Teď to je jiný problém. Takhle ne. Sakra. No, aha. Už se tady potvrzuje čtvercem. No to bych nečekala. Právě, že fakt ne. Ne. Padej pryč. Ty, já myslím, ještě neumím to ovládat, no tak to taky bude dobrý, fakt. Já jsem měl nějak zjistit, jak tam může tohle něco. Aha, zatím to nebudu řešit, zatím půjdu dál. Ať se taky nějak krapí, tak aspoň hneme. Když už jsem se tak pěkně zdržel, tak úplně nádherně přímo. A co je na tom ještě lepšího? Mám zapnutý dual. Mám bych řekla DualSense, což ale těžko, přece nemám PlayStation 5. Ano, já zůstávám věrná. Ať je třeba starý 100 let. PlayStation 4. Říkám, mám šedej na kontakt. Na něj nalepenou PlayStation 1, na něm nalepen PlayStation 1 logo.
ještě mám celý PlayStation oblepený skinem jako PlayStation 1, to může být lepšího. Takový to, že by mít PlayStation 5, to může být lepšího. Ne, já vám řeknu.